Vážení diváci, mám pro vás radostnou zprávu. Díky dobrým lidem vznikl klip We Are Happy, Down Syndrome. Ale nejen to, díky dobrým lidem jsme se dneska dostali do O2 Areny na koncert Pharrella Williamse. To Pharrell. Jo, myslíš, že ho uvidíš? No ho úplně uvidím rád a myslím, že rád uvidím a že bych vám chtěl všechny poděkovat, že se nás pozvali. Super. A Panda, proč jsem dneska přijel? Pohodě. Takže přijet má happy. Jsem se dozvěděla, že to bude právě tady v 02 aréně o tom film, tak proto jsem přijela. Jak říkáte tomu zpěvákovi? No, prostě myslím, no Williams. No Williams. Happy. No, ale je to happy. Prostě. To nebylo hezky. Happy. A taky, protože happy, angličtině je šťastný, tak proto happy. Prodat si zatančím, no, zatančím si. Takhle. Buďte happy. Buď happy. Tak jo, super. Díky moc. Tak to vidíte, přátelé. S vyprávěním jsme začali tak trochu odzadu, od samého konce příběhu zvaného Happy. A jak to všechno začalo? Co přiměje člověka věnovat pozornost těm, kteří jsou na okraji zájmu společnosti? Nechte si prosím vyprávět příběh z jednoho z rodičů takových dětí. Člověka, který se cítí být šťastný. Já si myslím, že oni vlastně, jak to bylo v té hře, kterou hrál tenkrát teda, že na nich je postižení vidět, ale na nás, který mají postiženou duši, to vidět není. Je to tam. Duš to natáčí. Protože tenkrát mým dcerám bylo 10 a 11 let. No a v tu dobu jsem měla ještě vidění, kde jsem šla po louce a nad lesem vycházelo slunce. Byl tam po pravé ruce byl rybník a potom jsem byla s Tadeášem a mně se to skutečně splnilo. A šla jsem za ruku s malým dětskem, klukem. Taková třepatá hlava, která se to... Neviděla jsem do obličeje, jestli bude postižený, nepostižený. Ale od té doby jsem úplně cítila, že ještě toho kluka budu mít. A kde jsem šla, kde byl kočár, tak tam jsem prostě v obchodě zkoušela všechny kočáry, aniž by nikdo věděl. Vím, že kolikrát mě kamarádky, když jsme šli třeba se podívat na nějakou módu nebo to, a já jsem musela jít okolo kočáru, aspoň si pohoupat nějaký. A mě říkají, prosím tě, si nemyslíš, že ještě budeš mít nějaký dítě? Já jsem byla, kdo ví. No a nic. A potom doopravdy za 8 let potom se narodil Tadeáš, to jsem věděla z plodové vody, že bude takový, jaký budeš, se Downovým syndromem, a já jsem se rozhodla, že nepůjdu na potrat a že si ho nechám. Podle čeho jste se rozhodla? Bylo to... Srdcem. Srdcem. No a tenkrát teda, když jsem se rozhodovala,
že bude, tak mi hodně pomohly moje dcery. Ta starší mi říkala, víš co, mamko, dobře jsi se rozhodla. A budeme dělat, jako když se nám narodí král. Budeme mu kupovat všechno to nejlepší, protože on bude všude vidět. No, takže to mi docela jako pozbudilo, protože to bylo takový jako příjemný. No. A zažila jste si ten opak, že by to na vás dolehlo a řekla jste si, že to není zase tak jednoduchý mít postiženýho kluka a že nebo to přijetí tam bylo od začátku? No to přední bylo od začátku, protože vlastně tím, že to, co je tajný, tak se stalo veřejný, protože jsem bydlela na malém městečku, že jo. Tak všichni lidi se na mě začali ukazovat. Řekla jsem to mojí mamce, aby se to nedozvěděla zvenku, ale ode mě. Tak tam ta v první řadě mi řekla, ty jsi se zblásnila, takovou ostudu si necháš. A to už jako doktoři mi začali říkat, že už budu jenom 0, že už prostě zruším kariéru a že prostě nebudu nic. Já jsem říkala, budu máma, ne. No tak jsem to taky jako brečela jsem. Doopravdy jsem brečela, když nikdo nevěděl. Ale spíš jako těch reakcí lidí. To vím, že jsem se tenkrát modlila a říkala jsem si, že udělej mi nějakou silnější, protože já se připadám, že chci někde jako stéblo chytnout se někoho, a aby mi někdo řekl, my respektujeme tvoje rozhodnutí a nemusel mi někdo poplácat po ramenu, dobře si udělala, ale my to respektujeme, aspoň kdyby mi někdo řekl. A ne to, umíš si představit, jako kdybych byla zločinec, jo. A i doktoři říkali, že už nic produktivního státu nedám, že budu mít de facto zvířátko v kleci a takovýhle hlouposti. A já jsem říkala, prosím vás, a máma ví, kdy se jí narodí vrah. To je jediný, čím já jsem argumentovala, ničím jiným. Jo, protože nikdo neví, co z dítěte. Já když vidím teďko takový nádherný mladý lidi a zničejí svůj mozek fetem. No a tadyhle se narodí dítě s Downovým syndromem a vkládá do toho všechno, aby něčeho dosáhlo. Jak je to rozdíl? Otázka je, kdo je postižený, kdo víc. Jestli my, kdo má někdo postiženou duši, nebo oni s jakým handicapem se narodili. Vybízela by se otázka, jestli... Zpráva. Vybízela by se otázka, jestli jste šťastná, když máte takovýhle dítě, takovýhle kluka. Je to zvláštní. Včera jsme zrovna měli 51 let od ukončení školní docházky a vlastně já jsem si uvědomila, že jsem nejšťastnější vlastně z celé té třídy. Že ledacos ty problémy, které oni tam řeší, že to je mi úplně tak jako volný. Beru to podle Tadáše. Když třeba říká, já nejčastější slovo, které já říkám, prosím tě, pospěš si, rychlejš. Přijdem pozdě, pojď honem. Klídek, mamko, pojede další. Takže ono doopravdy asi ten stres není všechno. Jo. Takže tady je otázka, já si myslím, že nejhorší období, kdy jsem skutečně, protože jsem od 2 let s Tadášem sama a někdy to bylo hodně těžký, bylo to i finančně těžký, takže to mě dostalo na kolena, že jsem říkala, Pane Bože, já nevím, jak dál, dej mi nějakou moudrost, jak ho vychovávat, protože ještě taková ta krizová situace, že já v přechodu, že hormony se byly, Tadeáš v pubertě, hormony se byly, takže to jsem říkala, jestli tohleto období ve zdraví oba dva přečkáme, tak máme vyhráno. A skutečně jsme to přečkali a vlastně paradoxně, protože já jsem byla i hodně unavená, jak jsem ho doprovázela všude. Já jsem třeba strávila, na jeho kroužky jsem doprovázela, než se naučil jezdit po Praze sám, tak já jsem taky strávila 8 hodin v dopravních prostředcích. Vez ho do školy, ze školy, něco honem udělat, zase ho ze školy na kroužek, z kroužku na další a tak to bylo strašný. Právě proto jsem ho naučila i brzy plavat, protože jsem věděla, že to plavání uvolňuje jeho i mě, takže jsme chodili pravidelně aspoň 2krát týdně na plavání. To nám dělalo von dobře a vůbec hledala jsem aktivity, které můžeme sdílet spolu. Naučila jsem ho jezdit na kole, takže to taky bylo další, courat jako různě po lese a tak. No, takže
myslím si, že se cítím, paradoxně se cítím šťastná, protože on není falešný, je průzračný, takový, že vím, na čem jsem. Ba naopak někdy on mě třeba jakoby usměrní, protože stalo se nám, že jsme byli v Mikulově ještě s mojí kamarádkou, která šla něco na úřad tam vyřídit, my jsme čekali na ní a šli nějaký kluci jako okolo nás a říkali, ale podívej se, to je debil, to je strašný. A já už jsem se nadechovala, že jim něco řeknu. Tady až do mě šťuchnu a říkám, mami, prostě, jsou to nějaký debilové. Vidíš to, se s nima nebojí zabývat. Jo, takže oni jsou nerozumí, on to takhle uťá. A já se na něj koukala a říkám, no, nebudeme se s nima zabývat. Oni nevědí, co činí. Takže vůbec, protože nikdo neví, třeba úrazem, co se mu stane, co se může v hlavě porouchat, nebo i nějakou nemocí, nebo já nevím, nějaká infekce nebo něco, takže nikdo nemáme patent na zdraví. Bylo ve vašem životě víc takových milníků jako Tadeáš? Protože přeci jenom nějakou životní moudrost jste nabyla, změnil to váš život. Jestli to má prostě hlavně Tadeáš, nebo jestli jste... Já si myslím, že to šlo paralelně k sobě, protože tím jeho narozením, když mě atakovali, já se vrátím zpátky, když se měl narodit, to bylo ještě vlastně prenatálně v Přiše, tak jsem se s ním povídala, hodně jsem si pouštěla Čajkovskýho a Gershwina a prostě takový, a on doopravdy hudbu má rád. A hodně jsem chodila do lesa a vím, že na jedné lavičce jsem říkala, Pane Bože, já nevím vůbec, jestli teda doopravdy jsi nebo nejsi. Jestli je to, protože někdo říkal, že to je tím, že jsem prokletá, ale kdysi co si, jo. Proto se mi takovej narodil a tak. Já jsem říkala, já to beru spíš jako výzvu, takovou hozenou rukavici. Jak se k tomu podstavím a tak, změnilo mi to život. Ale kdy jsem dostala pokoj jako k sobě, a to byl možná začátek toho, nabírat nějakou sílu z hůry. Protože sedím na lavičce u lesa. Ta lavička tam je do dneška, vždycky občas se tam jdu podívat. A najednou jakoby jsem slyšela, jakoby z dálky, kdokoliv přijme jednoho z nejmenších mých, jakoby mě přijal. A já jsem věděla, že takový ohromný pokoj. Skutečně pokoj. A říkala jsem si, Bože, tak ty jsi a jenom ty mě nepopouštěj, lidi můžou. A doopravdy tak i ta cesta doopravdy tak šla, že lidi se vytříbili, i třeba příbuzní, všechno. A to, co mělo zůstat, asi tak jako sítem se to převálo. No. To, co mělo zůstat, zůstalo. Já říkám, ryzo zlata se zkušuje ohněm. Bože, co je špatné, ať ve mně schoří. Co je dobré, ať zůstává. Takže tím způsobem, no. Já na to nedělám žádnou filozofii, je to můj osobní zážitek a vím, že mnohokrát, třeba ono to vypadá jako zle, ale vím, že jednou jsme taky pospíchali, protože měla jsem něco mluvit v poslanecké sněmovně. A teďko, aby jsme nepřijeli pozdě. A tady se zrovna trošku coural. A já říkám, prosím tě, pojď, táhnu ho za sebou. A říkám, ty jsi taková brzdavý. A on se zastavil. A říkal, no mami, co to říkáš, já jsem tu syneček. A nemůžu být brzda. Vidíš snad, že mám tady nějaký kola. No. Tak potom jsem se zastavila, já říkám, Pane Bože, prosím tě, odpusť mi to, že vůbec jsem něco takového řekla. Že on mě vlastně zpětně dává tu vazbu, že se člověk zastaví a říkám, já se ti omlouvám, prosím tě, odpusť mi to. Takže hned si to tak jako odpustím a jedeme dál. Na základě toho, čím jste si prošla, co byste řekla o životě? Co je to život? Co je vlastně smyslem té existence? Života. Já si myslím, že smyslem života je skutečně poznávat pravdu. Poznávat pravdu. Smyslem života je mít v sobě lásku, kterou člověk dokáže rozdávat. Já si myslím, že právě, že tý nezištní lásce mě naučil Tadeáš. Jako taková ta bezpodmínečná.
Protože většina lidí si představuje pod tím pojmem láska ledacos, že jo, někdo sex, někdo takový silný přátelství. Ono je to všechno. Ona vlastně láska je z řečtiny, že jo, agape, filio a že má různý významy, ale myslím si, že doopravdy Bůh je láska a že vlastně i toho života našeho na zemi je to poznávě té boží podstaty. A myslím si, že i ten Tadeáš právě mě naučil té lásce takový tý bezpodmíneční, takový tý upřímný, protože i na pískovišti, když byl malej a někdo ho praštil, on nikdy neuměl oplácet jako zlo zlým. Vždycky šel z dobrem. A to je tak odzbrojující. A to je doopravdy, když člověk naslouchá, a musí člověk naslouchat tím srdcem, tak hodně se přiučí. Myslíte si, že tenhle svět, kde žijeme, že je v pořádku, líbí se vám? Nejsem negativní v tom, protože pořád je spoustu dobrých lidí na zemi a záleží to na tom, aby to dobro převyšovalo toho. Protože já si myslím, že zlo není věčný, ale ta láska věčná je. Já se omlouvám, protože já mám smatek hlavě. Vy, kámo. Já nemám smatek hlavě, já to máš jenom ty, kamaráde. Protože ti něco řeknu. Zajímavou věc. Ze tvojí mámu, jako tamhle, jak sedí. Opravdu, kdyby jsem byl nějaký chlap, jako muž, jsem si ji přesně oženil. Ty máš houbu? Ne, tam jenom jako... Takhle to bylo. Jestli ti to nevadilo tobě. Tak jo.